Zápas 22. kola byl pro mě specifický a hlavně tím, že jsem nastoupil do svého prvního ligového utkání v základní sestavě. Člověk na to ani zapomenout nemůže, protože to je, jako by se to stalo včera. Nastoupil jsem místo Pavla Besty na stoperovi, který na zahradě šlápl na hrábě a nemohl se účastnit toho zápasu. Pamatuju si, že mě na to už připravoval dopředu trenér Komňacký, který nás mladé podporoval. Takže ten debit si vybavím zcela jasně. Myslím si, že ten zápas nebyl úplně podle mých představ, protože jako nováček si myslím, že mě trošku semlela ta atmosféra a ten tlak, který tam prostě na ten tým byl. Měli jsme v týmu spousta zkušených hráčů, kteří se nás snažili ty mladší nějakým způsobem korigovat. Někdy to šlo, někdy to nešlo, ale prostě dolehla na mě ta tíha jako toho prvního utkání a hlavně té zodpovědnosti, kterou jsme na těch pozici toho obránce měli. Myslím si, že ten výkon nebyl úplně nějak strašný, ale určitě tam byly chyby, kterých by se člověk měl vyvarovat. Jo, takže já, když si to vzpomenu, tak bylo tam spousta nějakých skluzů, kdy jsem netrefil balón, který bych za normálních okolností trefit měl. Byly tam nějaké zkažené přihrávky, ale jak říkám, to se všechno promítalo pod nějakým tlakem toho prvního utkání. Náskok v tabulce byl docela velký, ale nikdo nechtěl samozřejmě, aby ten bodový rozdíl byl menší. Ale prostě stalo se to, prohráli jsme a po zápase jsme si to zhodnotili s hráčem a s trenérama a šlo se zase dál. Jo. Myslím, mám pocit, že další zápas už Pavel byl v pohodě a nastoupil a my už zase jako mladí jsme sbírali další zkušenosti. V tom zápase samotném určitě byly chvíle, kdy mě kluci jako podpořili a byly chvíle, kdy jsem dostal, jak se říká, seřváno slušně. Jo, a tohle si člověk jako zapamatuje, asi nebudu říkat kdo, já už si to tak jako celkově nepamatuju, ale vzpomenu si na to, že tam byly obě tyhle jako pasáže, ať už jako podpora, anebo prostě když už se něco stalo, tak samozřejmě, že každého štve, když se udělá chyba, zvlášť v takovém zápase, a tak to dával někdo jako prostě najevo. Jo, každý hráč je svým způsobem jiný, někdo to řeší v klidu, někdo má ty emoce jako větší a to prostě k fotbalu patří. A stalo se to i my a určitě se to stalo jako spousta ostatním hráčům. Ten zápas byl start mojej profesionální kariéry, která se ubírala, řekl bych, docela správným směrem. Odehrál jsem nějakých 100 ligových zápasů, ale bylo to taky vinou zranění. Ty úspěchy další potom přicházely, ať už to byly třetí místa, nebo pro mě nějaké osobní ocenění králem ligových trávníků. To jsou věci, na které člověk nezapomene, ale bohužel mě trošku zradilo zdraví a po nějakých 8 operacích kolen jsem tu kariéru musel ukončit, takže dneska už mi zbydou pouze ty vzpomínky a když to dneska tak vezmu, dá se říct, že je to, jako by to bylo včera, a přitom se to stalo před nějakýma 12-13 rokama, kdy jsem s tou kariérou skončil. Kromě vzpomínek mi zůstalo mi možná i pár čelenek někde ve skříni. Barvy samozřejmě byla černá, černá-bílá, modrou bych asi taky někde našel, ale to už jsou takové spíš památeční věci. Je pravda, že sem tam si někdo tu srandu dělá, že bych tu čelenku měl nosit i teď, aby mě aspoň někdo mohl poznat, protože dá se říct, že vypadám úplně jinak, než jsem vypadal kdysi.